já vás vítám tady toho videa. Dneska jsem do vás připravila moje nejoblíbenější plyšové hračky. Takže první mám tady toho zajíčka. Je šedý. A já jsem si připravila vždycky každému plyšáku to povídám. Ale krátké, pozor, krátké. Zajíček je nejlepší kamarád. No to by se mohlo stačit, takže už jste viděli. Tak. Tak a teď jsem vzala velkýho zajíčka. Je strašně huňatý. Chci si šáhnout. Vidíte, je strašně huňatý. A já jsem si řekla, že povídání budu o něm mít. Je strašně huňatý. Tak už jste ho viděli. Pán Žubo, ten je, myslím, že super. Tak je hezký. A já jsem slyšela, že jsou i prostě u Vietnamce za 170 korun, takže si to klidně můžete teď jako vzít nohy do obchodu a můžete si koupit takový nejraději si to kupuje na Popperinge, jsem to viděla, když jsem tam byla. Tak to už jste viděli. Teď to mám tady jednoho poníka, mám ještě jednoho. Jeden poník je strašně hezký a je růžový. A fialový poníček je hezký a je fialový. Nebojte se, ještě donesu nějaký, takže se jenom si to obávat, jenom chviličku vydržte. Tady mám tady toho pešáka, jsem dostala od policie. Chci to vlastně vypravit, dostala jsem od policie, protože my jsme měli ve třídě kontík a křídělka, už mám dlouho, od Vánoc. Ten rok jsme měli kontík a křídělka. No a že byly Vánoce, tak jsme dali takové pešáka za soutěže. Prostě odpovídali na správný odpovědník a všechny co soutěže byly 4. A všichni, co soutěže, jsou takového pešáka. No super je, že bude sléknout i... A může být takové. A mám tady toho. Jsem dostala, mám si zavřívám. A je krásně hezký a umí i mluvit. To je velice super. Tak a já jsem se pro dnešek s vámi loučím a ahoj!